Dobrý den. Dobrý den. Tak. Jmenuji se Vlastimil Dobečka a ve firmě CAT Service se věnují BIMu. Jenom krátce bych představil naši společnost. Že společnost CAT Service se věnuje dodávkám softwaru pro stavaře, strojaře, a kromě toho, že vlastně dodáváme software, tak se taky snažíme našim zákazníkům poskytovat různé služby, ať už jsou to nějaké konzultace, školení, vztahující se k tomu softwaru, nebo také vyvíjíme na zakázku různé utilitky, aplikace pro potřeby našich zákazníků. Tak, dneska bychom se měli věnovat vlastně základnímu prohlížení modelu v prohlížečce BIMvision. Jenom vás poprosím, vypněte si mikrofon. Takže, tak, teď už mají všichni vypnutý, výborně. A tento program je od polské společnosti Datacomp. Obsahuje vlastně v té základní verzi, to znamená v té prohlížečce, která je zdarma, různé funkce pro prohlížení, odměřování, řezání těch modelů. No a kromě toho, což už méně uživatelů té prohlížečky ví, je možné také použít celou řadu různých pluginů, takže nějakých zásuvných modelů, které dále rozšiřují funkce, které můžeme BIMvisionu použít. My si to potom na konci v krátkosti ukážeme. Kolegyně vám do chatu pošle dotazníček jako takovou zpětnou vazbu k tomu dnešnímu webináři. A ten prosím vyplňte, protože je tam také část věnovaná tomu, jaké další funkce nebo pluginy by vás zajímaly. Ať víme, čemu se máme věnovat v dalším webináři. Tak, takže nejprve obecně prohlížečka BIMvision je určena primárně k prohlížení souboru ve formátu IFC, což, jak jistě víte, je otevřený formát, který právě v té oblasti OpenBIMu je určen k předávání informací, jo, modelů. A podporuje jak formát IFC 2x3, který je často používán pro pozemní stavby, tak i vyšší formáty IFC 4 nebo IFC 4.3, kde už se objevují další objekty, entity, které jsou určené především pro dopravní stavby. Tato prohlížečka, ten její základní modul je, jak jsem již zmínil, zdarma. Takže pokud ji ještě nemáte, tak určitě si ji stáhněte z našich stránek. Ty si taky ke konci ukážeme. A kromě toho formátu IFC, který je primární, pokud pracujete s hodně velkými modely, tak je dobré přeuložit ten model po té, co si jej načtete, do formátu BVF, což je BIMvision formát. Pokud to učiníte, tak potom se dá s tím modelem pracovat daleko rychleji. Jenom pro představu, když tady znovu otevřu tento model. No, tak samozřejmě v závislosti na té velikosti to trvá nějakou dobu. To načítání i práce s modelem v tom formátu, který je formátem samotné té prohlížečky, to nabíhá rychleji. Když si nějaký model otevřeme, tak je tady několik režimů zobrazení.
My máme teď aktivovaný režim ve 3D a je to vlastně perspektivní zobrazení. Dále je zde pravouhlé anebo kosouhlé. U toho perspektivního zobrazení je možné také změnit zorné pole. V závislosti na tom, co nám víc vyhovuje. Tak. Dále jsou zde průměty. Já zapnu teď všechny, takže je tady půdorysný průmět a potom vlastně jednotlivé průměty ze stran. A dále taky 2D pohled půdorysný. No, to jsou ty základní režimy prohlížení, já to přepnu zpět na to 3D. Dále tady máme funkce pro reset toho zobrazení, když se potřebujeme rychle oddálit zpátky, tak abychom viděli celý model. A také režim průletu, kde si můžeme nastavit, v jaké výšce chceme mít umístěnou kameru, případně, aby byla zachována tato výška. Dále zde máme přednastaveny různé pohledy pro rychlé přepnutí, výchozí pohled na model, nárys, pohled ze zadu, zhora, zprava a zleva. Jenom taková krátká poznámka. Pokud vám nevyhovuje, podle kterého bodu se model otáčí, tak stačí kliknout jinam. A vlastně ta pomyslná nula, kolem které se, nebo osa, kolem které se otáčí ten model, tak se přesune. Posouvání celého pohledu na model se provádí skrze prostřední tlačítko na myši, nebo i pravé tlačítko funguje stejným způsobem. Levé tlačítko otáčí model, kolečko myší přibližuje a oddaluje. No, to je asi nejrychlejší takovéto posouvání. Tak. Další je zde otáčení modelu. Vždy je to o 90 stupňů oproti původnímu pohledu, z kterého vycházíte. A další užitečná funkce, která slouží k efektivnímu prohlížení modelu, tak je rozsunutí jednotlivých podlaží podle některých os, buď to podle osy X, záleží samozřejmě, jak je model členěn, a podle toho, jak jsou jednotlivé prvky rozčleněny do podlaží, tak se vám takhle rozsunou a zůstanou vlastně v jedné úrovni takhle vedle sebe. To též můžeme udělat kolem osy Y, takže akorát v tom druhém směru, anebo podle osy Z, kdy to takhle vlastně zvětšíme tu vzdálenost ve svislém směru. Tlačítkem obnovit se vrátíme do toho výchozího zobrazení modelu. A zde máme potom odsazení, což znamená, že můžeme nějaký prvek posunout v tom modelu. Takže když na něj klikneme, vybereme ho, tak kombinací Shift, tlačítka Shift na klávesnici a levého tlačítka myši můžeme ten daný prvek posunout. To zde ještě zatržítka pro jednotlivé osy. Kdy pokud necháme jenom například osu X, tak je možné tento posun provést pouze v té dané ose. Pokud máme vybrané třeba dvě osy, tak se nám bude posouvat v jednotné výšce v ose X a Y. Takže záleží, jak to zatrhneme. Tak, toto je ten panel zobrazení. Přesuneme se k panelu objekty, kde vlastně můžeme dál
ovlivnit nějakým způsobem to zobrazení modelu. A sice máme zde dva takové nejdůležitější panely, vybrané a nevybrané. Pokud pracujeme s tím panelem vybrané, tak se ty změny, které provedeme, týkají jenom prvků, které jsme vybrali. Buď to jeden prvek, anebo zase podobně jak v jiných programech, tady je to přes tlačítko CTRL na klávesnici, že můžeme dělat vícenásobný výběr. Pokud takto vybereme nějaké objekty v tom modelu, tak můžeme zvolit buď to, že je skryjeme, nebo že zobrazíme, případně nastavíme, aby bylo jejich zobrazení, aby byly zobrazeny jako průhledné. Co se týká té průhlednosti, tak v tom předchozím panelu zobrazení v nastavení je možné tu průhlednost ještě dál upravovat. Můžeme nastavit zcela průhledné ty jednotlivé prvky, anebo ten stupeň té průhlednosti dát na nižší průhlednost. Potom to obecné zobrazení, to znamená, že celý model se nám bude zobrazovat průhledně, pokud vlastně změníme pozici toho jezdce, toho obecného zobrazení, tak se nám změní průhlednost všech prvků. Tak. Takže není to pevně nastaveno, můžete si zvolit, jaká míra průhlednosti vám vyhovuje. Tak. Podstatné je, že nemusíme pracovat jenom s těmi prvky, které máme vybrané, ale můžeme také pracovat s těmi, které vybrané nejsou. Někdy ten negativní filtr je snazší. Nemusíte odklikávat tolik prvků. Takže když třeba vyberu jeden prvek, který chci nechat neprůhledný, a ostatní chci zprůhlednit, tak pracuji s tím panelem nevybrané a nastavím, že ostatní prvky mají být průhledné. No, takže podle toho, co je rychlejší, snazší, tak buď pracuji s těmi prvky vybrané, anebo s těmi prvky nevybrané. Další zatržítka, která jsou v tom panelu vybrané, tak nám určují, jestli uvidíme i skryté hrany u vybraných prvků. No, tak vidíme tady u té desky, která je vybraná. Nebo jestli to, co se ty změny, které se týkají vybraných prvků, jestli do nich budou spadat i ty, které jsou zvolené jako průhledné. To můžeme je nechat ignorovat a následně vlastně pokud zvolíme, že chceme skryt vybrané zobrazit nebo je zprůhlednit, tak těch již průhledných prvků se to týkat nebude takováto změna. Tak, centrovat pohled, to znamená, že když klikneme na nějaký prvek, vybereme ho, tak se nám celý pohled na model posune tak, abychom viděli celý ten vybraný prvek. No, že se nám vlastně to zobrazení přiblíží. Tak, a zatržítko barva slouží k tomu, že se nám vlastně ten vybraný prvek odbarví. Takže vidíme, co jsme vybrali a co není vybrané. Jo, vlastně, že to je barevně rozlišeno. Takže tolik k tomu výběru. Dále zde máme tlačítka pro zobrazení dalších oken. A sice tady to tlačítko struktura slouží k zobrazení struktury modelu a příslušných vlastností. Typy je vlastně výpis všech různých typů prvků, které se v tom daném modelu vyskytují. Skupiny jsou vlastně skupiny těch prvků, pokud tam jsou nějaké vytvořené. Vrstvy, zase pokud jsou rozdělené nějaké prvky do vrstev, tak je seznam vrstev. A klasifikace, pokud je použita v daném modelu, tak je možné zobrazit si také prvky, které mají
údaj o klasifikaci. V tomto daném modelu klasifikace není, proto se nám zde zobrazuje jenom nezařazené prvky. Tak zde je ještě nastavená možnost zobrazit si rozbalení úrovní, že když vlastně potom otevřeme nějaký model, tak se nám automaticky zobrazuje ta struktura rozbalena na příslušný počet úrovní. Tak, tolik k výběru, nastavování průhlednosti, zobrazení prvků. Dále zde máme v té bezplatné části aplikace také možnost vytvářet si řezy. Ještě tady nastavím, aby byl model neprůhledný. A pokud chceme vytvořit řez tím modelem, tak si přidáme rovinu řezu. A to tak, že klikneme na rovinu v modelu, na nějaký prvek v modelu, kdy ten nám určí vlastně směr té roviny, že bude ta rovina řezová rovnoběžná s daným prvkem. A následně můžeme posouvat řezovou rovinu kombinací tlačítka Shift a kolečka myši. A takto si vlastně posouvat ten řez tak, jak potřebujeme. Posun toho řezu má nastaven krok a ten může být buď to 10 cm, 1 cm a nebo 1 metr. Když nastavím 1 metr, tak je to posouvání ostatně rychlejší, ale vždy je to po celém metru. Těch rovin řezu tam může být více. No, můžou být různě kolmo na sebe nebo v jiném směru, ale vždy je třeba vlastně nastavit tu rovinu rovnoběžně s nějakým prvkem v modelu. Dále se dá překlopit, která část toho modelu se nám zobrazuje. Takže rovina zůstává stejná, jenom se překlopí vlastně, kterou část si zobrazujeme. Dále kromě samotného řezu, kdy vidíte ty prvky za rovinou řezu, tak si můžeme zvolit možnost zobrazit si pouze vrstvu toho modelu, kde vidíme úzký vlastně výsek toho modelu. A stejně jako u toho modelu, kdy vidíme ty prvky za rovinou řezu, i zde je možné posouvat ten řez. Dále je možné pro lepší zobrazení prvků, které vidíme v tom řezu, zvolit vyplnit plochy, to máme teďka zaškrtnuto, anebo můžeme také u vybraných prvků, pokud vyberu všechny, klávesovou zkratkou Ctrl A, tak můžu rozdělit objekty. Je těch prvků více, takže to chvíličku potrvá. A když to udělám, tak vlastně vidím měl bych vidět vlastně hrany těch objektů. Každopádně tady ta funkce slouží k tomu, aby ten prvek byl rozdělen vlastně v rovině toho řezu. Dá se to pak využít k tomu, abychom mohli třeba ten řez, ten model rozdělit na samostatné jevce soubory. Pak je možné použít tady to rozdělení, že si můžete vyexportovat do samostatného souboru třeba jenom část toho modelu, kterou jste si takto rozdělili. Ta řezová rovina nemusí být jenom svislá, může být samozřejmě i vodorovná.
anebo v jakémkoliv směru rovnoběžném s nějakou rovinou prvků v modelu. Tak. Následně zde máme vlastně jednotlivé ty roviny označeny písmenem a můžeme mezi nimi překlikávat, případně některou z nich odstranit. Tak. Tolik k řezům. A další podstatnou částí prohlížečky, která je dostupná zdarma, tak je měření, kde vlastně můžeme používat odměřování ať už objemu, kdy prostým kliknutím na prvek se nám zobrazí kubatura toho prvku. Případně můžeme nejprve nějaké prvky vybrat a následně, když vyberu více prvků, můžu vybrat třeba tady podle struktury. Třeba všechny desky v prvním podlaží. A když dám z výběru, tak se mi zobrazí, jaká je kubatura všech těch desek. Potom k přesnějšímu výběru prvků se dají použít některé pluginy, kdy si můžete vytvořit i uživatelský filtr, kdy si nastavíte ten výběr prvků přesně podle požadovaných kritérií, ať už podle vlastností nebo názvů těch prvků. Jo, je tam celá řada možností. Ty filtry se dají i skládat, že tam můžete mít různé podmínky, nebo se to dá vybírat podle typu prvku, jo, IFC a tak dál. Dále kromě objemu tady máme plochu a to plochu rovinných prvků nebo nějakých zakřivených ploch, ploch se stejnou normálou, vlastní plochu, kdy vlastně můžeme určit vlastně tu plochu nezávisle na rovině toho prvku, tím, že oklikáme vlastně jednotlivé body, že můžeme určit třeba takto plochu. Jo, takže nás nelimituje úplně ta geometrie toho prvku samotná. Je tam trošku větší variabilita možností. Odměřování délky je velice dobře zpracované. Základní možnost je, že pouze najdeme kurzorem na hranu prvku a vidíme vlastně délku příslušné hrany. A jsou tady potom další možnosti odměřování vzdálenosti mezi jednotlivými body. Dále mezi bodem a hranou, takže třeba tady bod a hrana, akorát, že ona není svisle nad sebou, ale vidíte, že kolmo k té hraně nám to změří vzdálenost. A podobně můžeme odměřovat vlastně vzdálenost bodu od roviny, vzdálenost mezi povrchy, těžiště nějaké plochy, třeba zde. Aha. Jo, takže vzdálenost mezi těmi těžišti. A potom průměr. Pokud je to kulatý průřez, anebo je tam, je to vlastně maximální vzdálenost, pokud je to nějaký jiný, nevím, jestli nám to, jestli tu máme nějakou plochu, kde by to šlo použít. Jo, ale tady nám to vezme, jak jsem říkal, nejdelší vzdálenost. Jo, takže buď to je to průměr, anebo nejdelší vzdálenost na nějaké ploše. Jo, takže úhlopříčka by to mohla být v případě nějakého obdélníku. Jo, když třeba potřebujeme vyměřit nějakou vzdálenost úhlopříčnou, abychom měli pravoúhlý nějaký obdélník,
tak můžeme použít takhle jednoduše v tom modelu, že si dáme tu délku průměru a zjistíme, kolik měří úhel příčka. Tak. Další je zjišťování hmotnosti. Tato funkce je taky velice dobře zpracovaná. Jsou tady nastaveny některé základní materiály, ale to nás úplně nelimituje. Takže když třeba kliknu tady na beton a vyberu nějaký prvek, tak vzhledem k jeho kubatuře to nám vlastně BIMvision spočítá, jaká je objemová hmotnost. Ta objemová hmotnost, my si můžeme tady kontrolovat, jestli odpovídá tomu, co potřebujeme, v závislosti třeba na míře vystužení nebo plnivu v tom betonu, tak můžeme tu objemovou hmotnost změnit. Případně můžeme využít tady to nastavení té objemové hmotnosti také k tomu, abychom tam nastavili materiál, který v té základní nabídce není. Takže bez ohledu na to, že tady máme napsáno beton, tak víme třeba, že to je polystyren. Teďka nevím, kolik máme objemovou hmotnost, a řekněme, kdyby to bylo to, tak víme, že toto by při objemové hmotnosti 100 kg na kubík vážilo 602 kg. No to bude spíš asi 10, pokud se nepletu, ale toho polystyrenu. Ale princip jde o ten princip, takže můžete prostě jenom tady napsat objemovou hmotnost příslušného materiálu a potom už odměřovat vlastně tu hmotnost jenom pouhým kliknutím na prvek. Můžete si taky vybrat, jestli se vám ta hmotnost zobrazí v kilogramech nebo v tunách. Je ovšem třeba dávat pozor na to, tak jak máme tady třeba zábradlí, že záleží na tom, jak je daný prvek vymodelován. Pokud je to nějaký dutý profil, třeba trubka, že to není tyč, ale trubka, a je to ale vymodelováno jako tyč, tak se nemůžeme spolehnout na ten údaj, protože samozřejmě ta objemová hmotnost bude spočítána i z toho prostoru uvnitř, který by měl být vlastně prázdný. Jo, měla by tam být nějaká tloušťka stěny. Takže s tím je třeba počítat, že nám to nebude zohledňovat, nebo naopak, že nám to zohlední teda tu geometrii, pokud není úplně přesně vymodelovaná. Tak. Takže tolik k té hmotnosti, dále zde můžeme odměřovat úhel nějaké roviny nebo zjišťovat počet prvků. Buď to teda, když klikáme na jednotlivé prvky a mělo by to nejspíš fungovat i při výběru teda tady. Tak při výběru struktury to nelze použít. Hledal, že vybereme nejdříve a potom dáme tady z výběru. No, tak potom se nám zobrazí ten počet. No a poslední odměřovací funkce je odměření souřadnic. A kdy klikneme na nějaký bod a vlastně zobrazíme si souřadnice v modelu tady toho bodu. Jo, zase můžeme si zvolit jednotky, v jakých chceme zobrazit příslušnou vzdálenost. Tak. Zase zde máme nějaká nastavení, takže zrušit výběr, ignorovat průhledné, vícenásobný výběr. Zde potom můžeme i bez použití tak teď u toho vícenásobného výběru si nejsem zcela jistý. Ale
Minimálně můžete použít vždy k vícenásobnému výběru tu klávesovou zkratku CTRL, ale ve tlačítko myši. Tak. Takže toto by byly základy tady od toho odměřování. Další funkce měření jsou v některých pluginech, jako je například plugin Take of Reports, což je plugin, který je relativně nový a slouží vlastně k odměřování výměr modelu, ale k tomu bychom se dostali v některém z dalších webinářů podle toho, o co budete mít zájem. Teď bychom se vrátili ještě k otvírání souboru, protože my jsme si teď otevřeli pouze jeden model, ale Vimvision umožňuje načítat i více modelů. Slouží k tomu plugin, který nemá tady samostatné tlačítko, ale můžeme si ho ukázat na našich stránkách. Je to vlastně plugin Multifile, který slouží právě k tomu, abychom mohli načíst více modelů než je jeden. Ke každému tomu pluginu existuje také demo verze. Tak, tady vlastně v tom přehledu těch jednotlivých pluginů najdete stáhnout zkušební verzi. A pokud si ji stáhnete a nainstalujete, tak můžete otevírat vlastně nebo načítat dva modely. Jo, to omezení toho pluginu v té demo verzi není dáno časově, ale tím počtem modelů, které můžete otevřít. U těch ostatních je to podobné, vždy je nějakým způsobem omezená ta funkcionalita toho pluginu. Buď to tak, že to načte třeba jenom omezený počet prvků, nebo to náhodně třeba vybere nějaké prvky. Třeba tady u toho pluginu IFC Speed, který slouží k rozdělování modelu na více samostatných IFC souborů, tak například funkce, která slouží k uložení každého podlaží do jednoho IFC souboru, tak je tam omezena tak, že ten plugin v demo verzi vám náhodně vybere jedno z podlaží a to vám uloží do IFC souboru, tak abyste si vyzkoušeli, že ten plugin funguje. Jo, ale abyste pak mohli používat ten plugin plně, tak je třeba si ho zakoupit. Dobrá zpráva je, že ty pluginy mají velmi příznivé ceny, pohybují se od jednotek stovek korun po jednotky tisíc, žádný z nich nepřesahuje 10 tisíc. A to je jedna možnost koupit si trvalé licenci vlastně jednotlivé pluginy. A nebo si můžete vlastně předplatit roční pronájem těch pluginů a pak je to v celém balíku všech těch pluginů, které vyvíjí společnost Datacomp. Tam se to pohybuje kolem 10 000 ročně za vlastně všechny ty pluginy. Přičemž je možné zaplatit si i měsíční, dvouměsíční a půlroční předplatné, které je vlastně pak levnější než to roční samozřejmě. Třeba na zkoušku. Jo. Můžete si na měsíc zaplatit všechny pluginy a vyzkoušet si vlastně v úplnosti všechny ty funkce. No a potom podle toho buď to zvolit třeba jenom zakoupení jednotlivých pluginů v trvalé licenci, nebo si předplatit vlastně všechny v tom ročním předplatném. Tak, vrátím se zpátky k tomu otevírání více modelů. Takže jednu část toho modelu, a sice vlastně tu konstrukční, jsme si otevřeli jako první. No a následně se vlastně přidávají další soubory. Takže přidat soubory a vyberu si, co dalšího chci načíst. Takže budu chtít třeba tady architektonickou část, dále zde máme elektro, vzduchotechniku, zdravotechniku, no a to jsou vlastně všechny. A musím chvíličku počkat, než se všechny ty modely načtou. Samozřejmě potom, když to takhle udělám,
tak buď to si můžu výsledný model vyexportovat pomocí pluginu pro spojování IFC do jednoho IFC souboru, což ale není asi úplně nejšťastnější vzhledem k tomu, že by byl ten soubor příliš velký. Ale mohu si to uložit opět do toho formátu WWF, takže do toho formátu BeamVisionu. A následně, když se budu vracet k tomu modelu, tak se mi bude načítat celý ten model rychleji a ta práce s ním bude rychlejší. Tak, takže zde už máme celý ten model, včetně všech těch profesí, které jsme si načetli. Jednotlivé části toho modelu nebo jednotlivé modely se nám zobrazují zde v té IFC struktuře jako samostatné projekty, jakoby samostatné projekty, přičemž mají ten název, který je obsažen v tom příslušném modelu. Ale toto můžeme změnit, když si tady rozklikneme seznam souborů. Tak, tady si můžeme dát třeba název konstrukce. Zde stavební část, architektonická, chcete tedy elektro, zdravotechnika. A pardon, tady by bylo VZT. Zavřeme. Vidíte, že v té struktuře potom už tady vidíte, že ty názvy to potom drží. Samozřejmě, když si to pak uložíme právě jako ten soubor s příponou BVF, tak nám zůstane i tady toto nastavení, nebudeme to muset znovu nastavovat. No, takže pokud víte, že budete pracovat dále s těmi modely, tak je dobré si to takto uložit, ať to nemusíte potom znovu přejmenovávat. Tak. A s těmi funkcemi, které už jsme si ukazovali, tak si můžeme nastavit, že chceme třeba ty vybrané části zprůhlednit a zůstane nám vlastně neprůhledná jenom ta část zdravotechniky. No. Zase samozřejmě můžeme v tom zobrazení tu průhlednost nastavit ještě vyšší. No, tak aby nám z toho více vystoupila ta část, kterou chceme třeba názorněji vidět. No. Dá se s tím různě pracovat. Samozřejmě můžeme některé části třeba zcela skrýt. Takže podle potřeby lze zobrazit libovolnou část. Tak, takže tolik k otevírání více těch modelů současně. Jak jsem zmínil, v té demo verzi vám to umožní zobrazit ty modely 2. No, aniž byste museli pořizovat ten plugin Multifile, ale pokud potřebujete zobrazovat těch modelů více současně, tak je třeba si ten plugin zakoupit. Když jsem zmiňoval ty ceny, tak jenom pro představu. Zde vidíte vlastně ceny těch pluginů. Pokud kupujete jednotlivé pluginy v trvalé licenci, tak nejsou pouze samostatně, ale jsou i v jednotlivých balíčcích, kde jsou vlastně dohromady ty pluginy, které se nejčastěji používají
současně. No. Takže když se podíváme na cenu toho pluginu Multifile například, tak ten stojí necelé 3000 korun, včetně DPH. No, tady tyto ceny, které vidíte, jsou včetně DPH. Abychom si tak krátce představili, jaké různé pluginy vlastně BIMvision zahrnuje, tak kromě toho pluginu pro načítání více modelů, který už jsme zmínili, tak je to plugin pro zobrazení více, nebo jednak pro filtrování prvků, ale taky pro zjišťování různých informací z modelů, těch negrafických. Podobnou funkci má, kdy vlastně ty negrafické informace si zobrazíte u toho pluginu Objects Info pouze v BIMvisionu, zatímco v tom pluginu Advanced Reports tam si můžete následně ty jednotlivé vlastnosti nebo vyfiltrované prvky vyexportovat do souboru XLS, do Excelu, kdy ten vyexportovaný soubor obsahuje také guide ke každému tomu prvku, takže když pracujete s tím souborem v Excelu, tak můžete jednoduchým kliknutím na odkaz v tom Excelu si v BIMvisionu zobrazit, o který prvek se jedná. No, to si můžeme ukázat i prakticky za chvíli. Následně tady máme taky pluginy pro ať už spojování různých souborů IFC, kdy můžete spojit více souborů do jednoho, anebo naopak pro rozdělení jednoho souboru IFC do více souborů. To je velice užitečný plugin především u velkých modelů. Kde můžeme například vyexportovat jednotlivá podlaží do samostatných souborů. Takže ono nám to vlastně rozdělí všechny ty IFC soubory, které máme v tuto chvíli načtené. A každý z nich bude jako samostatný soubor. Můžeme to hned zobrazit. Takže to ještě chvilinku potrvá. No, takže každé to podlaží bude uloženo do samostatného IFC souboru. A v případě, že potřebujeme takto rozdělit ten model, tak s jedním podlažím se přece jenom lépe pracuje. Ten výsledný IFC soubor není tak velký jako celý model. Toto je jedna z přednastavených možností, nicméně my můžeme exportovat i třeba jednotlivé prvky nebo nějaký výběr prvků libovolně do samostatného souboru. Jo, to rozdělení na samostatná podlaží je jenom jedna z možností. Takže já mezi tím využiju čas k tomu, abych ukázal ještě další ty pluginy. Takže další je vlastně plugin pro sledování kolizí. Ten má docela dobrou funkci nastavení tolerance u těch kolizí, kdy můžete nastavit nějakou vzdálenost k té kolize, nakolik zasahuje ten prvek do jiného, aby vám to nefiltr, vlastně aby vám to nezobrazovalo i kolize, které jsou vlastně zanedbatelné, jo, kdy tam bude třeba milimetry nějaký dotek vlastně třeba těch konstrukcí. Jo. Následně tady máme plugin pro export modelu do formátu STL, což je formát pro 3D tisk.
Tento plugin vlastně zahrnuje funkci pro určení měřítka, takže vy si vlastně vyberete nějaké měřítko, v jakém chcete zmenšit ten model a poté ho exportujete do formátu STL. Je možné tam také odstranit z toho modelu veškeré prvky, které se nacházejí uvnitř té stavby, tak aby vám to vlastně vyexportovalo pro ten 3D tisk jenom obálku té stavby. A samozřejmě pokud chcete tisknout třeba jednotlivá podlaží, tak potom byste použili ten plugin pro rozdělení IFC. Rozdělili byste si každé podlaží do samostatného souboru, odstranili byste si třeba strop, jo, nebo byste naopak dali tu stropní desku do podlaží, které je níže, jo, a vyexportovali dané prvky do samostatného souboru. A takhle byste pak měli každé podlaží vlastně s tou deskou jako podlahou a včetně vnitřních konstrukcí nebo třeba i nábytku nakonec, jo, pokud byste chtěli v takové podrobnosti, ale a tam by byl asi problém potom s těmi horizontálními prvky, třeba stůl a podobně. Pro ten 3D tisk. Jo, nicméně je to teda plugin pro export do formátu STL. Další je formát pro ukládání vlastně nějakých náhledů na model. Další máme, a ten si ukážeme i prakticky dneska, protože je to jeden z těch nejpodstatnějších, tak je plugin pro vytváření souboru BCF, které slouží k předávání různých komentářů k modelu. Simuluje to v podstatě funkce, které nám jinak poskytuje nějaký systém společného datového prostředí, kde to máme včetně komunikace na jednom místě. Zde tento plugin nám umožní pouze uložit vlastně ten soubor komentářů, který následně odešlete tomu kolegovi, pro kterého je určen, a ten je nějakým způsobem potom tu připomínku vypořádá a může vám zase zpětně poslat upravený model, případně i vlastní nějaké poznámky k tomu. Další plugin slouží k exportu do formátu COBY, který se používá při facility managementu k přenosu vlastně těch informací z IFC modelu pro účely správy té budovy. Dále je zde export do formátu GTF. Který se používá vlastně jako další formát k zobrazování modelů staveb v širších modelech. Potom máme tady plugin, který slouží k vytvoření náhledů pro zobrazování v průzkumníku. Že když kliknete na daný soubor v průzkumníku souborů, tak uvidíte příslušný náhled modelu, že vy si zvolíte v tom modelu, jaký náhled chcete vidět. A následně, pokud máte tady tento plugin v počítači nainstalován, tak se vám při kliknutí na ten daný model nebo ten soubor IFC teda zobrazí ten náhled, který jste si vytvořili. No, je to pro rychlejší orientaci při otevírání souborů. Potom zde máme plugin pro porovnávání jednotlivých IFC souborů a plugin pro navázání externích dokumentů, ať už jsou to různé PDF soubory, textové soubory, nebo třeba i soubory fotografií a podobně na jednotlivé, ať už modely, anebo třeba prvky v tom modelu. Zase to do jisté míry simuluje funkci, kterou bychom jinak měli v nějakém kompletním CDE systému, nějakém systému společného datového prostředí. No a potom zde máme ten nový plugin pro odečítání výměr z modelů a
poslední z těch jednotlivých pluginů je plugin MTS, který slouží vlastně k sledování průběhu stavby například, jo, nebo prostavěnosti, kdy si jednotlivé prvky v tom modelu zařazujete nebo vyřazujete z jednotlivých skupin, které si sami definujete, a můžete takhle graficky potom i barevně zobrazovat, které části stavby už jsou třeba dokončené, jo, které jsou třeba vyfakturované, a nebo libovolné jiné změny, ke kterým dochází v průběhu, ať už realizace nebo třeba i používání té stavby. Jo. To, jakým způsobem ten plugin využijete, záleží zcela na vás. Je možné prostě uživatelsky si vytvářet libovolné skupiny prvků a do těch ty prvky zařazovat nebo z nich vyřazovat a následně si graficky zobrazovat ty skupiny, jo, tak, aby byly snadno rozlišitelné. No a poté jsou tady cenově zvýhodněné balíčky těch jednotlivých pluginů. Jak vidíte, ty ceny jsou skutečně velice příznivé, tím, že jsou to vlastně trvalé licence, tak následně i různé upgradey máte už vlastně zaplacené v té ceně pořízení té licence. No, alespoň zatím to tak funguje. Tak, takže už se nám uložily mezi tím veškeré ty jednotlivé podlaží, veškerá ta podlaží. Takže když si teď třeba tady otevřu, tady máme vzduchotechniku, takže třeba druhé podlaží. Vidíte, že je to vlastně uloženo teď. Tak tam bude jenom ta část těch prvků vzduchotechniky, která je v příslušném podlaží. Pokud je to teda správně rozděleno, ten model. No. Ale mají to rozděleno dobře. Někdy narazíte na chybu, že třeba nějaký prvek, který by měl patřit k prvnímu podlaží, tak patří k druhému a podobně. Jo, ale to je chyba potom rozdělení v rámci toho modelu. Takže každý soubor potom máte takto zvlášť. U těch velkých souborů můžete rozdělit ten model nejenom na jednotlivá podlaží, ale třeba někteří architekti používají IFC soubor jako soubor pro vizualizaci té stavby, což není úplně ideální, že tam mají potom třeba různou zeleň, stromy i s listama, nějaké rostliny v květináčích, veškerý nábytek a všechny vlastně prvky, které nějak jsou v interiéru stavby nebo i v exteriéru. A tyto pak příliš zvětšují objem toho modelu, takže pak není nic snazšího, než si vybrat tady ty prvky, které v tom modelu nechcete, skrýt je a do samostatného IFC souboru si uložit pouze ty prvky, které jsou vlastně viditelné. Jo. Nebo můžete exportovat pouze vybrané, jo, nebo aktivní prvky, to jsou znamená ty, které jsou zatržené v té struktuře. Tak. Slíbil jsem, že si ukážeme ještě ty poznámky, takže to můžeme třeba tady. Funguje to tak, že si vybereme nějaký prvek, oddálíme si ten pohled nebo natočíme tak, abychom věděli, který to je, aby to bylo jasně patrné z toho pohledu, který vidíme na monitoru. A v tom pluginu IFC Comments si tady klikneme na témata a dáme přidat téma. Když to uděláme, tak se nám vlastně tady k tomu tématu přiřadí ten pohled, který vidíme, to znamená, máme tady zeleně podkreslený ten prvek a můžeme vyplnit příslušné údaje k tomu tématu, to znamená popsat o co jde, můžeme dát název toho tématu, třeba okno otevírání. A zde můžeme popsat, že třeba chceme, aby bylo pouze výklopné,
Já to nebudu teď vypisovat, ale máme tady potom nějaký termín, který můžeme přidělit tomu tématu, dokdy to má být vyřízeno, kdo to má řešit, ten daný problém, jaká je priorita, jo, případně nějaké štítky si tady můžeme vytvořit a ty pak přiřazovat k těm jednotlivým tématům. Může zde být i odkaz na nějaký dokument, případně na jiné téma, které máme v tom seznamu. No, a takhle si můžeme tvořit jednotlivá témata. A následně, když vlastně máme takhle vytvořené nějaké téma nebo více témat, tak si můžeme vyexportovat ten soubor komentáře, jo, BCF a ten pak následně odešleme tomu kolegovi, kterému je určen, a ten si ho zase může takhle načíst, a nejenom v prohlížečce BIMvision, ale vlastně v jakémkoliv softwaru, který umí s tím souborem BCF pracovat a zobrazovat ty příslušné komentáře. A mělo by to fungovat i tak, že i v těch jiných programech by vás to pak mělo zaostřit na... Já to uložím a můžeme si to ukázat. Pak je zde dotaz, jestli se má uložit i ten IFC soubor k tomu BCF, tak dáme, že ne. A když si to ten model natočím nějak jinak a otevřu si ten příslušný soubor komentáře, tak vlastně tady, no, já jsem neměl uložený ten to zobrazení těch modelů načtených všech dohromady, takže to bylo to varování, které tam vyskočilo, ale kdybych to měl uložené do jednoho souboru, tak se mi to vlastně zobrazí včetně toho náhledu na model. Jo, že tady vidím vlastně, že se mi ten model natočí stejně. Jo, ta kamera, kdybychom tu měli všechny ty načtené modely, tak tam uvidíme právě i to okno, kterému je ta připomínka. Já jsem udělal chybu, že jsem si neuložil ty modely, jak jsem měl načtené pohromadě. Bylo to tím, že vlastně primárně jsem měl otevřený tady tento soubor IFC, kde byla pouze ta konstrukce. No. Že ten odkaz se váže právě na ten daný soubor, který je primárně otevřený. Tak. Pokud by to bylo v té stavební části, ale vyzkouším, jestli to funguje i takto, to sám si teď nejsem jistý. Zde vlastně nemáme ty části konstrukce, které jsou ty konstrukční části. A zkusíme, jestli nám to... Aha, jo, takže funguje to i takto. No, je to sice jiný IFC soubor, ale že je to vlastně ten s tou stavební částí. Ale i zde si můžeme zobrazit ten náhled pouhým kliknutím vlastně na ten komentář. No. Tak, pořád je to jedna stavba. Takže tolik k těm komentářům.
A ještě bych v rychlosti ukázal ten plugin Advanced Reports. Ten je velmi používaný. Jsou tady různé filtry, které si můžete ukládat, následně načítat. Zde se nastavuje filtr, potom máme vlastně sloupce, které vidíme u těch vyfiltrovaných prvků a náhled toho souboru pro export do Excelu. Takže v tom filtru si můžeme nastavit vlastní a například, tak nám to tady nabízí, můžeme to filtrovat podle IFC typu nebo podle konkrétní nějaké vlastnosti, názvu prvku, popisu, materiálu, klasifikace. Jo, takže a potom tady máme všechny ty položky, které se vyskytují v tom konkrétním modelu, jo, podle kterých to jde filtrovat. Tady si můžeme dát, zda to má být pozitivní nebo negativní filtr. Takže dáme, že to má být nějaký konkrétní typ. A zde se nám nabízí potom seznam všech různých typů, které se v tom konkrétním modelu vyskytují. Jo, takže nebudeme dávat projekt, ale třeba dveře. A můžeme si tady přidat ještě další část toho filtru. A sice nějakou vlastnost například. A nebudeme tu dávat nebo, ale dáme a. Takže sadu necháme třeba jakoukoliv, ale dáme název té vlastnosti, že chceme třeba šířku těch dveří. Takže dáme šířku dveří a že chceme třeba jenom dveře, které jsou širší než, aby měly minimální rozměr třeba 800. Teďka nevím, jaké tam jsou jednotky, ale doufáme, že to jsou teda milimetry. Jinak nám to vyfiltruje všechny dveře, kdyby tam byly třeba metry. Tak, takže máme nějaký ten selektor. Tady si můžeme podívat, máme tady v tom potom pro ten export sloupce, že je tam ta IFC entita a bude tam název toho prvku. Ale my si tam můžeme přidat třeba i další sloupec, a sice právě tu šířku. A dáme si, že to chceme seřadit třeba podle té šířky. Sečíst podle vlastně těch entit. A podíváme se, co nám to vyfiltrovalo. Aha. Takže tady zkusíme. Dáme tam jakákoliv, asi tam bude právě, budou tam jiné jednotky. A tady už máme, vidíte to v metrech, takže když to změním na větší nebo rovno 0,8, jo, tak máme tady jenom dveřní otvory, které mají dveře širší než 0,8 metrů. A když to vyexportujeme do Excelu, tak a ano, tak. Tak teďka nevím, jestli to je navázáno tady. Já jsem tam možná nedal
zatržítko s tím guidem. Nicméně a tady máme měla by být zde možnost někde na nastavení, tak aby se v tom výsledném souboru zobrazovaly i ty odkazy na jednotlivé ty prvky. To jenom přehlédl. No, nicméně tady ta možnost tam je. No, teďka se mi to nedaří najít. Aha, možná, že to bude tady. Tak. Zde se pak ukládá ta samotná šablona. Tak tady ten odkaz není, ale nicméně, kdyby to někoho zajímalo, tak je možné ten guide tam mít jako odkaz přímo do toho IFC souboru. No. Už se mi teď nedaří najít, kde je to nastavení pro přiřazení toho odkazu. No. Ale každopádně ten plugin to umožňuje. Takže ty filtry se dají nastavovat i daleko rozsáhlejší, ještě můžete tam dát i tu podmínku nebo dají se skládat dohromady. Pokud víte, že budete nějaký z těch filtrů používat opakovaně, tak není nic našeho, než si jej uložit, až ho nemusíte nastavovat znovu a pak ho použít vlastně opakovaně i třeba na další modely. Samozřejmě může dojít k tomu, že nějaká vlastnost je v tom jiném modelu jinak nazvaná, jo, ale když si uložíte ten filtr, tak můžete si potom i upravit tu příslušnou položku. Tak, takže tolik k tomu modulu Advanced Reports, pokročilé zprávy. A to by bylo pro dnešek asi vše. Ještě se zeptám, jestli máte nějaké dotazy, buďte můžete napsat do chatu, anebo se zeptat i tak, že si zapnete mikrofon. Pokud nemáte žádné dotazy, tak určitě vás poprosím ještě o vyplnění dotazníku, který už jsem zmiňoval. Zkuste tam také uvést, které další téma by vás zajímalo. Jestli
máte zájem o některý konkrétní plugin a jeho blížší představení, myslím si, že poměrně zajímavým by mohl být právě ten plugin pro odečítání těch výměr, protože oproti různým exportům přímo z modelovacích programů ten plugin umožňuje jednak ty výměry získávat z geometrie přímo. Nicméně tam vás upozorní i na to, když ta geometrie je nějaká problematická a mohlo by se jednat o prvek, kde by ta výměra mohla být chybná. A další dva způsoby jsou tam přímé odměření nějakého té výměry, že tam jsou také ty měřící funkce, tak jak jsme si je ukazovali v té prohlížečce samotné. A nebo je možné tam zadávat ručně ty výměry s použitím nějakého vzorce. Takže není to černá skříňka, kdy vám to nějakým způsobem, do kterého nevidíte, vyexportuje výměry z modelu, ale můžete daleko více kontrolovat, jak to k těm výměrám vlastně došlo a, jak jsem zmiňoval, upozorní vás to i na ty problematické prvky. Dále je velmi, velmi dobré to, že ty prvky, které už máte nějakým způsobem spočítané, tak si můžete graficky znázornit v tom modelu a to vám pomůže předejít tomu, aby nějaký prvek, abyste na nějaký prvek při tom pořizování těch výměr zapomněli. No, takže jenom tak teoreticky k tomu pluginu pro získávání výměr z modelů. A myslím si, že by to mohl být jeden z těch pluginů, které bychom si blíže představili v některém z těch dalších webinářů. No, ale jak říkám, zkuste sami uvést v tom dotazníku, co vás nejvíc zajímá. Jo, nebo jestli se chcete věnovat něčemu blíž. Případně i pokud byste potřebovali nějakou funkci a můžete tam napsat třeba i dotaz, jestli BeamVision danou funkci má, jo, a můžeme se tomu pověnovat v tom dalším webináři. Pokud vás nenapadá žádný dotaz v tuto chvíli, tak kdykoliv se můžete s nějakými otázkami obrátit na mě, na našich stránkách najdete kontaktní informace. Jednak máme ty stránky, které jsou přímo věnované BeamVisionu a programu Arcadia Beam, který slouží k vytváření modelů, ale také máme stránky catservice.com, kde najdete informace o školeních a jsou tam právě ty kontaktní informace. Takže zde najdete na mě, ať už telefon nebo e-mail, a můžete mě teda kontaktovat s jakýmkoliv dotazem k BeamVisionu. Ty kontaktní informace máte právě i v tom dotazníku, který je v chatu. Pokud již nejsou žádné přímé dotazy, tak vám děkuji za pozornost a budu se těšit na další setkání s vámi, ať už při nějakém dalším webináři, anebo třeba na nějaké online schůzce, případně osobně. Takže ještě jednou děkuji za pozornost a přeji vám příjemný zbytek dne.